Takže ahoj, já vás zdravím, jmenuji se Petr Koukal. Představuji se záměrně proto, protože je tady se mnou i Roman Mátl, šéf společnosti It's My Life. To zvláštní na nás dvou je to, že já jsem nikdy neslyšel o Romanovi a o jeho společnosti. Roman zase nikdy neslyšel o badmintonu a o méně Petr Koukal ani o mým příběhu. Je to zvláštní, ale dali jsme se dohromady, docela si rozumíme a vymysleli jsme teď takovou super věc, že Roman během Vánoc dává moji knížku, kde je celý můj příběh, jako dárek všem zákazníkům It's My Life. A já jako Petr Koukal ho za to vezmu na badminton, protože mu chci představit svůj sport a těším se, že on mi taky časem třeba představí, co je It's My Life. Ale tohle není reklama, tohle je vyloženě přátelský vztah a je to snaha pomoct vám. Věřím, že se vám bude líbit a hlavně, že spoustu lidí bude motivovat k tomu, aby se o sebe starali a aby měli dobrý vztah k prevenci a ke svému zdraví. Takže děkuju a těším se, že se třeba někde i potkáme. Mějte se, ahoj. Takže Petřičku, pojď si pro první porážku ve svém životě. Budeš litovat, že ses narodil.